Simča Vrzalová překonala český rekord na trati 1500 metrů. Simčo, jaké to bylo? Veliká gratulace, jak byste to zhodnotila? Děkuju, bylo to úplně úžasné, běžela jsem je skvěle. Ani jako jsem nepřišla jsem si nějaká extra unavená, jsem ráda, že běžela polka, která mi dýchala celou dobu na záda, což jsem, za to jsem fakt ráda, protože tam byl ten kontakt a viděla jsem, že musím běžet rychle. Sice mě přiběhla, ale to mě vůbec nevadí. Vy jste už o víkendu překonala jedno české maximum, tentokrát na jednom kilometru, tak jak je to možné v takhle málo dnech dvakrát za sebou překonat historické tabulky? Já nevím, ten kilák, to jsem běžela spíš tak na půl plynu, myslím si, že jsem měla na to běžet mnohem rychleji, ale ten závod nebyl úplně, neprobíhal, jak bych si představovala, ale na druhou stranu jsem byla ráda, že jsem odpočatá do dnešek. Co se týká toho zbytku té halové sezóny, tak s jakými cíly třeba pojedete do Glasgow na halové mistrovství Evropy? Tak určitě bych chtěla se dostat do finále a tam bych chtěla milé překvapit nějakým hezkým místem. Teď vás čeká ještě domácí šampionát, na jaké trati se tam představíte? Představím se na osmistovce a potom uvidíme ještě, jestli poběžím 15, ale asi spíš jo. Moc děkuju a veliká gratulace. Já moc děkuju.